Čau, tady Vrabčák, hlásím se vám s dalším dílem školy motokrosu. Dneska se mrknem na start, což je jedna z nejdůležitějších věcí na závodě. Tak, pro dobrý start potřebujete si tak nějak dát dohromady to místo, kde budete startovat. Tak, mrkneme se na to, jak si to nachystat. Vy potřebujete, aby to zadní kolo vám stálo na tvrdým. Takže je nejlepší si prostě tu drážku vyhrabat. Abyste v té koleji neměli žádný bordel a jiný různý prostě kameny. Pořádně si to vyčistit. A prostě vyšlapat si to takhle, ať to máte fakt na tvrdu. Je dobrý, já třeba používám to, že si zadní kolo opřu ještě o téhle jakoby takovej malý sjezdík dolů a pak se mi to dřív rozjede. Takže takhle by nějak měla vypadat nachystaná startovní pozice. A potom, pokud jste menší postavy, tak je dobrý si dát pod nohu ještě něco, abyste měli na to motorkou větší kontrolu. Tady třeba můžem takhle si dát prostě, já to pak názorně ukážu, takhle si dát to a na to si pak prostě stoupnout, abyste byli víc na té nádrži a to tělo prostě měli tak, jak má být. To je ta drážka. Tady na Vranově mají vybetonovaný i ten plac tady, ale je hodně důležitý, když to není vybetonovaný na nějaký trati, tak si upravit i tohleto místo, aby vám přední nebo zadní kolo nechytlo ten rantl, pak vás to strašně zbrzdí. Bohužel zatím nám řády neumožňují si připravit start zatím, takže tím to je tak nějak daný. No. Prostě tady tohle je třeba dobrý místo, všechny místa jsou tady fajn, ale někdy bývá, že prostě zatím je dlouhá kolej a taková nepravidelná, takže i na to si dát pozor, kam si budete stoupat. Ale tohle prostě pro ten start je fakt základ, mít dobře nachystanou drážku, mít to vyčištěný, aby to kolo vám potom nehrabalo po tom tvrdu. Na start je dobrý ještě mít ten startovací pomocník, který vám hodně usnadní to, že ta motorka bude prostě stlačená vepředu a budete mít výborný balanc na té motorce. Takže tuhle věc určitě doporučuji koupit na start. A potom ještě, kdyby to bylo málo, tak některý jezdci používají, že si dají pod nohu ještě špalek nebo něco. Říkám, na tom startu je hodně důležitá stabilita, aby ta motorka odjela dopředu bez toho, aniž by se zvedala a bez nějakých velkých výkyvů. Prostě tam musí jít dopředu jako raketa. Takže tyhle věci, startovací pomocník a pro ty menší jedince špalek vám určitě pomůžou v tom, že ta motorka pojede dopředu. Samozřejmě, pokud tyhle dvě věci máte, tak už je to jenom na vás. Ukážem si tu pozici. Tady je důležitý na tom startu, ta pozice. A pokud máte zacvaklý ten pomocník, vy, co potřebujete špalek, dáte si ten špalek tak, jak má být, což je za stupačku takhle. A to těžiště je vepředu, celá ta váha je vepředu a hrudník je prostě takhle. Tak je hodně důležitý, když máte tuhle pozici nad těma řídítkama, tak tlačit nohy k motorce, aby ta motorka se vám nespírala potom pod tím zadkem. Jo. A tlačit do té stupačky fakt, aby to tělo s tou motorkou byl jeden celek. Někdo může být zvyklý na to, že startuje s dvouma nohama takhle vepředu, ale na to fakt musíte vědět, co přesně na té motorce máte dělat. Já preferuju to,
že mám jednu nohu na stupačce, tam, kde mám řadicí páku, abych mohl hned, jak se dostanu za žebřík, abych mohl hned řadit kvalty nahoru. Většina jezdců používá na start druhý rychlostní stupeň, jo, protože ten kvalt není tak agresivní ze začátku, ale je hrozně silný, takže je fakt lepší startovat na dvojku a potom hned za tím žebříkem tam zkusit dát trojku, jo, protože ta motorka fakt zrychlí jak střela dopředu. Potom další věc, když budete startovat, tak nepouštějte tu spojku rychle. Musíte tu motorku jakoby prostě na cuknutí jí rozjet a pak to tam dát, jo. Nesmíte udělat tohleto, protože jakmile uděláte tohle, tak ji máte okamžitě na zádech. Takže zkoušet a pilovat ten plynulej, rychlej rozjezd na ten druhý rychlostní stupeň a na to plynulý pouštění té spojky. Co se týče pohledu za žebřík, je tady jedna věc, nikdy se nekoukejte hned za žebřík. Jak máte tady tu bránu, takhle v téhle úrovni je brána, nikdy nekoukejte do tohohle z toho bodu, jo, protože když budete koukat přímo na to, tak ty reakce jsou strašně pomalý. Vy musíte, když je brána zvedlá, koukat minimálně někde do těchto míst. Každý jezdec to má jinak, ale záleží na tom, který ten bod si najdete, a jenom abyste měli tu bránu jako v periferním vidění, protože periferní vidění je daleko lepší na ty reakce. Takže tak, no. No nic, jdem to zkusit.